Dobrý den, přátelé, vítejte u dnešního videa, ve kterém si budeme povídat trošičku o epigenterapii a o emocích z pohledu kvantové fyziky. Tak já nejdřív začnu epigenterapii, která nás bude provádět celým výcvikem Neurorestart emoce. Epigen terapie. Vidíte sami, jsou dvě slova. Epigen je vlastně takový genetický kód pro emoce, který se dědí, řekněme, z rodu, možná i z národu, nebo z našeho pokolení. Často se ho dokážete představit ve vašem životě, že najednou máte pocit, který vlastně znáte i neznáte. A ten neznámý pocit, to je právě ten epigenetický kód, který ve vás buzí nějakou emoci. Ať už kladnou, nebo zápornou. Většinou je to bohužel ta emoce záporná. Jak se vlastně takový epigen přenáší? Přenáší se z matky na plod a v podstatě skutečně se dědí po generaci na generaci. Co je velmi zajímavé, je to, že v podstatě emoce, které se zdědí, nepoznáte u miminka, ale projevují se až v pozdějším věku, takže od teenagerů nahoru, a to jsou právě mnohdy ty emoce, které v nás dělají takovej nepořádek a doprovází nás v našich různých etapách v životě. To druhé slovo je terapie. Proč terapie? Protože my jsme tady od toho, abychom pracovali s emocemi a chceme vám pomoci, chceme si s vámi hrát, chceme vás ladit, chceme ladit na ty pozitivní emoce, které vám pomohou být lepší, mít lepší realitu a být spokojenější. Terapie? Nic složitého, nebojte se. Nebojte se, že budete muset docházet k psychologovi, ale tato terapie, v podstatě, kterou jsem spoluautorkou, vychází z energetické psychologie, pak pracuje s kvantovým pojetím myšlenek, kvantového pojetí těla a potom pracuje s prací s energií. Tak, přátelé, a co vlastně emoce jsou z pohledu kvantové fyziky? Tak už se bojíte? Nebojte se. Řeknu vám, že je to něco velmi zásadního. Emoce jsou ty, co nás ladí. Představte si, že nás chemicky ovlivňují a pracují neuvěřitelně s naším mozkem. Dokážou v mozku udělat takový bouřkový mrak, když to tak řekneme. Proč? Protože náš mozek uvažuje v obrazech a každý náš obraz je emočně laděný. Tím, že my jsme zaneprázdněni naším stresem a pozorností, že se soustředíme na to, co jsme si ráno vzali na sebe, nebo zase jsme se dostatečně najedli, tak nedáváme průchod tomu, jaké emoce nám doprovází obrazy, které si mozek pamatuje. A přátelé, mozek si pamatuje obrazy nejenom ty, které právě vidí, ale i které jsou z minulosti. A to nám právě dělá velmi emoční, velké emoční bouře. Tak, to je zásada emocí z kvantové fyziky. A co tím chceme říci? Tím, že vlastně tím, jak nás chemické emoce ladí, dostavujeme toho, že v podstatě jsme buď v plusu nebo v mínusu. To znamená, jsme plusově naladění, to jsou většinou ti, kteří říkáme, to jsou šťastlivci, nad nimi je šťastná hvězda, no to jsou ty borci, těm jde všechno. Po případě ještě k tomu dáme dovětek, on má bohaté rodiče, anebo jemu pomáhají anděle. Nebo nás naladí mínus, a to jsou většinou takoví ti smolaři. Taky znáte tu situaci, přijdete domů, máte v lednici řetvičkový salát, rozleje se vám do sukně, a najednou se vám spustí pláč. Já už nemůžu. Proč já? Proč to zase já musím být? Jsem tak unavená, unavený a podobně. Přátelé, ještě jednou si zopakujme to, co jsem říkala. To znamená, že emoce nám ladí mozek. Naladí nás buď pozitivně nebo negativně. O co nám tady jde? Naladit vás samozřejmě do té pozitivní části, tak abyste mohli krásně vibrovat pro tu super skvělou budoucnost. Já vám teď ukážu techniku, která se jmenuje technika obrázku. Můžete ji provádět buď dle našeho návodu, což budu dělat s figurantem Jiřím, anebo klidně u televize, nebo také třeba u filmu v kině. Vůbec se nemusíte toho bát. Takže já za chvilku pozvu Jiřího a budu se těšit na to, jak vám půjde technika obrázku. Já tady vítám našeho figuranta Jirku. Jiří, jsem ráda, že mi pomůžeš vysvětlit našim divákům, co je technika obrázku. Já jsem se sem vzala figuranta, protože máme z jiných neurorestartů vyzkoušeno, že co vidíte, lépe se vám chápe. Takže technika obrázku, jak jsme si řekli v předešlém videu, je o tom, že budeme ladit emoce. Já ti, Jiří, dám takovou proprietu, což bude v našem případě knížka. Ano. Tuto techniku můžete provádět v televizi, když vám běží film, nebo když se díváte třeba i
na film v kině. Nicméně my tady s Jirkou máme knížku. Jiří, já tě poprosím, protože máme dvě možnosti, jak ladit, vlastně odbourávat negativní emoci, anebo naopak zakotvit si pozitivní emoci. Vyber si obrázek, který v tobě budí pozitivní emoci. Který se mi líbí. Ano, který se ti líbí, který se seš třeba nadšen, nebo prostě barevně se ti líbí, nebo třeba vyvolává něco příjemného v tobě. Vy si najdete stejným způsobem doma třeba v knížce, šáhnete zase, můžeme se vrátit té kvantové fyzice, kdy si šáhnete levou rukou do knihovny, otevřete knížku a třeba tam najdete pěkný obrázek nebo obrázek naopak, který vám něco připomene. V případě, že se jedná o film, tak pracujete s emocemi, kdy co ve vás budí. Můžete být smutní nebo naopak radostní. Takže to je obrázek, jaký líbí se ti. Taková sova. Krásná sova. Tak já bych tě poprosila, aby se si vzbudil takový nejkrásnější pocit jako radosti, štěstí, to, co v tobě ta sova vyvolává. Proč se ti líbí? Že je mocná, krásná? Jo, krásná, něžná. A jak vypadá ta emoce u tebe? Přijde mi taková jemná. Hezky, jako vidím tam sílu určitou, nadhled. Když se říct, že sova vidí to, co jako normálně vidět není. A tak, takže mám z toho obrázku příjemný pocit. Až budete, přátelé, naladěni na pozitivní pocit, stejně jako Jiří, náš figurant nyní, tak začneme navyšovat vaši pozitivní energii. Jiří, já bych tě poprosila, zafixuj si obrázek do očí, mysli, těla, nech proudit ten pozitivní pocit, tak jak ho vnímáš, aby ti proudilo od palců, nohou až po vlastně korunní čakru. To znamená, vy vám proudí ten pocit takhle nahoru do korunní čakry, vlastně skrze bříško, srdce, třetí oko, korunní čakru. Až budeš mít ten pocit naladěný, tak já ti osvobodím od knížky. Stejně tak uděláte i vy. Vy si zafixujete obrázek v podstatě do své paměti. Pocit. Tak, vibruješ? Vibruju. Skvělý. Mám zavřít oči? Nebo? Můžeš zavřít oči, když zavřete oči, tu techniku v podstatě víc procítíte. Pak si dejte na srdeční čakru skříženě ruce. A budeme používat, vnímejte, jak tluče vaše srdce, jak proudí pocit a začneme pracovat s dechem. To znamená hluboký nádech a výdech. Druhý nádech je ještě větší, rozpínají se vám prsa, a nahoru vám proudí pozitivní energie. Ten krásný pocit toho, co ve vás budil obrázek, film, fotografie. Třetí nádech je ještě větší. A při čtvrtém nádechu si v duchu opakujte moje pozitivní energie. Mám mnoho energie. Vemte svoje slova, tak jak vám to přijde. To znamená, jsem naladěný, mám hodně energie. Tak. Chvilku si pobuďte v tom pocitu. Až budete připraveni to, že je to absolutní maximum, že si pamatujete tento pocit, tak rozpojte ruce. Klidu otevřete oči. A kdykoliv si budete potřebovat tento pocit vyvolat, tak si v podstatě můžete jednou nebo oběma rukama šáhnout na srdce a jeho vás zpátky. Takže to je technika obrázku v pozitivním slova smyslu. Já ti znova vrátím tu knihu a ukážeme, kdy můžeme odbourávat negativní emoci. Vlastně třeba právě při filmu, fotografii, protože ne všechny obrázky v nás buzují ty krásné pocity, tu lásku a energii. Toto je na navýšení, ale často potřebujeme odbourat naše bloky. To znamená, budeme pracovat s negativním pocitem. Tak Jiří, Já jsem tady viděl nějaký obrázek, ano, který se mi nelíbil. Tak to zkusím najít. Dobře, tak já dám takhle klasicky žravotka bílého. Co to v tobě vyvolává? No, jako ohrožení. Ohrožení nebo strach, jako úzkost, že... Teďte se určitě, když budete pracovat s touto technikou, co to ve mně vyvolává. Nebo pokud to okamžitě naskočí ve vás pocit typu ohrožení, můžete okamžitě začít pracovat. To znamená, my máme zde pocit ohrožení, já zase beru knížku. Vy pokud budete u televize nebo právě u filmu, budete pracovat
s poťukáváním, tak já teď ukážu na Jiřím. To znamená, máš v sobě ten pocit, Jiří? Tak. Vemte si svoji, jakoukoliv, pravou nebo levou ruku a vybavte si ten pocit. Poťukáváte na konečky prstů a vnímáte tento pocit, si jenom říkáte. Tento pocit. Tento pocit. Tento pocit. Vlastně brnkáte jako klaviaturou na prsty u rukou. Já vám říkám u vlastně prstu na rukou techniku z tohoto důvodu, že to můžete dělat v práci, můžete to dělat v tramvaji, můžete to dělat kdekoliv. V podstatě je to projekční technika, která odbourává negativní pocit. To znamená, ťukám tento pocit, tato situace, strach, ohrožení, je mi líto, bojím se. Poťukáváte a všímáte si, jak vám ustupuje z vašeho těla, odchází směrem dolů tento negativní pocit. Takže přátelé, zkoušejte tuhle jednoduchou techniku, zkuste si obě, jak na pozitivní, tak negativní emoci. A já věřím, že vám to pomůže a že velmi rychle najdete tu cestu, která je vám příjemnější a jak vlastně z těch negativních kolečkových emocí ven. Děkuju moc, Moniko, v podstatě to vlastně o tom rychlém přepojení té energie, předsvaknutí. A té věci je to tam. Díky.